Je třeba si říct, že tohle auto jsem vůbec nepotřeboval. Ale když jsme byli na Jamfestu a viděli jsme tam tolik Eclipsu, tak jsem si řekl, že ho potřebuju, protože je to Baby Supra. Hned po Jamfestu jsme začali schanět a podařilo se nám sehnat moc pěkný kousek. Myslím si, že takových jich moc na prodej není. A rozhodl jsem se, že jednu takovou Baby Supru si pořídím. A my se na ní teď společně budeme podívat. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super. Pěkné. Golf, jo? 1.8. Ano, ano. Je to Golf 1.8. A to je, tady nějaký odezlinky. Jo, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. Mhm. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu, čau, mi se. Okay, děkuju. The next day. No, tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Asi si čekáš, že už začnou bíroly na nového Eclipse, ale my jsme vyrazili do přírody a ten výhled je tady fakt skvělý. Já vím, já jsem to auto vůbec nepotřeboval, ale je to další auto, které je pomyslně do takové té sbírky rychlá zběsila aut, protože už jich moc nechybí. A klidně mi pište do komentářů, které ještě z té svaté party nám chybí a budeme to řešit. Já jsem to Eclipse chtěl, protože mně přijde, že to je hrozně nedoceněné auto. Protože myslím si, že v rychlá zběsile samo o sobě dostalo nějaký hype, ale nedostalo ho asi tolik, aby to ty lidi bavilo. Samozřejmě druhá generace Eclipse, v té standardní výbavě, ne ve 4x4, je taková, že není úplně oblíbená, i ty motory nejsou úplně oblíbené a samozřejmě spousta těch aut je zhnilých a jako každý Japonec, prostě prorezlých kompletně celá karoserie. Ale mně se podařilo najít auto, které měl majitel 5 let. Měl ho opečovávané, má ho krásně udělané. Není to vlastně žádný projekt, protože určitě teďka spousta lidí si bude říkat, a on má zase další projekt, zase ostatní nejsou dodělané, ale tohle vlastně není ani tak projekt. Jediné, co je nevýhodou, je to fakt vysoké. Ale chápu proč, protože bývalý majitel měl tak špatný sjezd z baráku, že se nedalo. Ale ještě dneska půjdeme na race shop, objednáme na to podvozek a hodíme s tím o zem. Potom vyřešíme nějaké kola. A de facto tohle auto je hotové, protože je tak zachovalé, ať už interiér, ať už karoserie, a všechny věci, že se mi do toho vůbec nechce vrtat. Jediná kosmetická vada, co vlastně na celém autě je, tak je akorát tady na dveřích takový šrám, ale jinak je to auto prostě úplně v krásném stavu. A myslím si, že takových Eclipsů v takovém stavu není na prodej moc. Samozřejmě na tom trhu relativně nějaké jsou, když jsem to kupoval já, tak jich bylo strašně málo. A tenhle Eclipse je unikátní tím, že je fakt zachovalý a hlavně, až vidíte motor, tak pochopíte, proč jsem ho koupil. Protože, když se kouknete, tak ten interiér není nějak sprzněný, není nějak dojebaný. Je tam akorát dvoudinkové rádio, jsou tam zesílené repráky, jsou tady akorát přídavné budíky u hlavních budíků a na sloupku jsou dva budíky, které si jednou ukážem v noci, protože mají takové cool přepínání barevnosti. Ale jinak do toho auta není vlastně jako vůbec vrtané. Proč to říkám? A čím je tohle auto vlastně unikátní? Co nevychytali trošku, je to, že ta rozpěra je přímo nad chladičem a je fakt horká. Ale čím je tohle auto unikátní, je to, že tady máme turbomotor z první generace Eclipsu. Protože co jsem se tak jako dozvídal, a nemám to samozřejmě podložené, ale spoustu lidí mi to říkalo, tak
ten standardní motor druhé generace není úplně vhodný a vlastně nefunguje ani tak, jak má a nemá ani tolik koní. Ale tady je svapnutý v jedné polské firmě turbomotor z první generace. Vidíte, že to je všecko krásně udělané. Vzduchový filtr je tady takhle krásně odstíněný. Je tady udělaný vodní chladič hliníkový a všecko je kompletně celé udělané. Je to naladěné na brzdě, kolik oni si řekneme určitě v dalším videu. Když jsem viděl, v jakém stavu to je a jak to ten majitel všecko měl jako vychytané a všecko je dolakované a dodělané, tak jsem si říkal, že to tam prostě nemůžu nechat. Takže mě asi chápete. Myslím si, že mě chápete všichni. Je to takový projekt, neprojekt a má to pracovní název Baby Supra, protože ono to má vlastně hodně podobné linky jako Supra a i interiérově, i venku, zvenku. Takže si myslím, že natočíme nějaké pěkné video se Suprou a s Eclipsem, tak to bude fajn. A nevím, co s tím vlastně budeme dělat. Prostě s tím budeme jezdit. Nemáme s tím vlastně žádný plán, co s tím, jak s tím. Prostě jsme to koupili a prostě s tím budeme jezdit. Takže pokud chcete vidět jakékoliv videa s tímhle, klidně mi pište do komentářů a my teď jdeme objednat ten podvozek, protože na tohle se fakt nedá dívat. No, to je extrém. Co by ještě chtěl, tak turbová verze má to větší křídlo, které mě strašně baví. A to bych tam asi chtěl dát časem. Ale teď se mi do toho vrtat nechce. Myslím si, že jenom tím, jak to snížíme, tak to auto kompletně změníme a bude to vlastně fajn. Takže chtěl bych společně s váma přivítat do rodiny Baby Supru. A počkej, kamo, musíme něco ukázat. Pojď tady, to. Zůstaň tady. Tohle je největší flex ever. Není nic víc. Počkej. A Android tam svítí, vydržte ještě chvilku. Tak to je bomba. Jakože z toho mám pane větší radost ever. Prostě taková jako výjížděcí antena, to je super. Sice se nám tady trošku zasekává, ale to opravíme. Takže, to je asi všecko. Ještě vám to nastartuju, nastartujeme mi to? To je všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám Eclipse líbí a určitě s ním vymyslíme nějaké blbosti. Takže mějte se hezky a zatím čau.